Ahoj! Dnes se podíváš na část online lekce, kde připravuju studenty na test A2 z češtiny pro trvalý pobyt. Pokud chceš vidět celou lekci, najdeš ji na patreon.com/autentická čeština. Odkaz je v prvním komentáři. Tak zkusíme něco třeba... Zkusíme lékárnu. Tak jste nemocný a potřebujete si koupit lék. Tak já jsem v lékárně a dobrý den, co pro vás můžu udělat? Dobrý den, jsem nemocný, mám bolí v hlavě. Bolí mě hlava. Bolí mě hlava a potřebuju léky. Dobře. A máte teplotu? Lék o léky? Může být obojí. Léky nebo lék. Jako 2 o 3, no? Léky. Okay. Nebo jako léky může být obecně medicine. Okay. Beru léky, nebo chci tenhle konkrétní lék. Jo. Tak. A máte teplotu? Ano, myslím, co mám teplotu? Myslím, že mám teplotu. Myslím, že mám teplotu. Jo. Dobře. Takže chcete lék na teplotu a lék na bolest hlavy, ano? Ano. Dobře. Máme tady tyhle léky? Nemám tady. Můžu říct, doporučuju vám tyto léky. Je to v pořádku, budete brát 3krát denně. OK. Výborně. A stojí 300 korun. Budete platit hotově nebo kartou? Budu platím kartou. Budu platit? Budu platit nebo zaplatím. Zaplatím, tak. Zaplatím kartou, jo. Super, dobře. Tak tady máte a chcete stvrzenku? Ano, prosím. Dobře, tak tady máte. Jako receipt, jo. Stvrzenka. Jo. Děkuji moc, nashledanou. Děkuju, nashledanou. Hezký den. Výborně. Tak, zkusíme ještě. Jste v optice a potřebujete si koupit brýle. Dobrý den. Dobrý den. Co potřebujete, prosím vás? Nevidím. Rozumím, ano. A co se vám stalo? Potřebuju nový brýle. Potřebuju nové brýle. Potřebuju nové brýle, jo. A kolik máte dioptrií? Nevím. Dobře, tak změříme. Můžete se tady posadit. Tady? Aha. OK. A přečtěte... OK. I don't know how does it work. Maybe I will just say máme tady tyto brýle. Líbí se vám? Jsou v pořádku. Skla stojí, nebo maybe I can ask. Chcete spíše drahé brýle
a kvalitní, anebo levnější a méně kvalitní? Chci nejlepší brýle. Nejlepší brýle. Aha, super. Tak tady máme za 5 000 korun. Jestli jsou pro vás dobré, podívejte se na ně. To je dobré, jo. Mhm. To je, není problém. Není problém, super. No. A zaplatíte zase hotově nebo kartou? Ano, zaplatím kartou. Kartou, dobře. Tak jo. Prosím. Tak děkuju a nashledanou. Nashledanou. I really don't know what I can ask in the situation. Jak jsem říkal na začátku, celou lekci najdeš na mém Patreonu. V nejvyšší kategorii se můžeš i zúčastnit takové lekce. Tak neváhej a klikni na tohle tlačítko nebo odkaz v prvním komentáři. Díky moc za sledování videa až do konce a uvidíme se příště. Ahoj!